Dobrý den, v tomto videu si ukážeme, jak přidat nějaký uživatelský filtr do agendy a jak ho nastavit jako výchozí. Začneme tím, že si vytvoříme nějaký uživatelský filtr. Dejme tomu, že budeme chtít všechny zásoby, které začínají písmenkem S. Takže nejdřív zadáme tento filtr, ťukneme do pole název, dal jsem tady tečku, že to znamená, že to slovo musí začínat na S a dáme Enter. Vidíte, že tady se použil filtr název rovná se S, to znamená, že musí začínat tím S-kem. Tento filtr si teď uložíme. To uděláme tak, že ťukneme na záznam, výběr, uložené dotazy a přidat do seznamu. Tady ťukneme. Tady tomu můžeme dát nějaký název, takže dám třeba začíná na S. Tady můžu zaškrtnout pro všechny, to znamená, že to bude pro všechny uživatele, ten filtr. Tady máme SQL definici, tu nebudeme měnit, třídění nepotřebujeme měnit, jenom OK. Tak, co se stalo? Na první pohled se nestalo nic, ale když teďka pravým tlačítkem ťuknu tady na tu hvězdičku, tak už tady bude vidět, a on tady vidět ještě není, to níž, tak ho vidíme tady. Vidíte, že tady je přidaný uložený dotaz, začíná na S. Pokud bych chtěl, aby tento filtr byl výchozí při zapnutí té agendy, tak teď stačí zmáčknout a držet levý shift a levým tlačítkem kliknout na myši. Tak, podíváme se, co se stalo, když se tu podíváme znovu. Vidíte, že tady je taková tečka u toho, v tomto místě. A to znamená, že tento filtr je nastavený jako výchozí při otevření té agendy. Tu agendu zavřeme, otevřeme ji znovu a vidíte, že se automaticky používá filtr začíná na S.